signálu jsem si zlepšil tady žíci, jsem si udělal větší, aby se tam došlo víc materiálu a abych mohl vlastně rychlejš nakládat, no, takže teď je minimálně tak asi 4x taková prostě spodní.
tady byla původně uhelná, kam jsem původně skládal uhlí, který mi dovezli, abych ho musel uklízet, tak jsem to vyřešil takovým schozem. A teď, když jsem nahradil vlastně uhlí štěpkama, tak teď jsem opravuju
šel tady to na uhlí, jsem měl předělaný na štěpky a to jsem potom zrušil, protože se mi to potilo moc. A vlastně, když byla venku malá zima, tak se mi to tady dusilo a koupilo to, nebylo to dobrý. Takže jsem si zakoupil Hogarth, který je původně na uhlí, na obilí, koupil si pelety. Ale mýma vylepšeníma, ještě dodatečnýma, tak jsem se vylepšil, že můžu pálit ty štěpky vlastně. Tak se můžeš podívat dovnitř, až to bude zase posouvat, tak vlastně jsou tam dvě šikmý proti sobě dna, které se pořád hejbají. Si posuvu šneku a ty vlastně způsobují to, že se to krásně sesejpá na šnek. Na šneku mám ještě jedno svoje vylepšení, omezení padání těch štěpků, aby se neucpával šnek. To je v momentě, kdy se šnek zavírá do plného průměru, tak se to tam už posuje. No, tak jsem vlastně si to vylepšil. Protože štěpky mají snahu dělat klembu, jo? Při sesýpání zůstávají vyset a nechtějí padat dolů, v tom snížení tady. Takže já jsem s tím vylepšením, který jsem si tady dodělal, udělal dvě posuvní dna tady proti sobě v té šikmině a ty štěpky mi tam tím pádem krásně padají. Je to poháněný přímo od pohonu šneku, takže nemusím dávat nic tady navíc. A funguje to, a štěpky tam vlastně musí padat, i kdyby nechtěli. Pohyb je vlastně nepatrný, pomalinku se posouvají proti sobě tyhle ty dvě desky, které způsobují to sesejpání těch štěpků dolů. Vlastně je to systém výhně a tady jsem si ještě doplnil šamotovou desku, aby jsem zvýšil vlastně výkon toho kotle. Aby mi nešel plamen přímo do trubkovnice nahoru, ale aby to šlo, ještě se to tady otáčelo, protože tady okolo je všude voda, tak aby se využil víc ten plamen. Tady se vlastně otáčí plamen ze spoda, trubkovnicí to jde sem a zpátky a potom už to jde volně do komína. A akorát teda vzniká to, že proudením toho vzduchu, tak se ty štěpky jako vlastně popel unáší větrem a zanáší se to, ale jednou za 14 dní při vyčištění, tak funguje perfektně. No, tak pro úpravu kotle jsou dvě možnosti. Buď to celý kotel zvednout po nástavec, který se musí dát pod kotel, tak ho zvednout vejš. Ale potom jsou problémy s připojením komína, trubek a všeho. Já tady využívám samospát bez čerpadla, takže by to asi těžko fungovalo. Takže jsem udělal to, že jsem tady vlastně vykopal díru a kotel jsem zapustil do země. Tady mám manipulační lávku, kterou když vybírám popel, zvednu a mám 305 kotly. Dole vybírám popel, tady to vlastně nevyužívám. Tady je vstup na drož, na zatápění a tady je vstup na vymetání. Kotel mám vlastně položený na dvou nosníkách, který si můžu přizvednout, takže při případné výměně kotle použiju spodek nástavec, který mám takhle uvíznou od kotle s těma diskama a s ovzákem, postavím to na jiný kotel, upravím si výšku, připojím a zase funguje vlastně topný systém dál. Takže už nebudu muset tady nějak podkládat pod kotlem, abych si ho vyrovnal a tak dál. Pomocí 4 šroubů si ho srovnám do výšky a upravím si to na příští kotel.